Ahoj, já vás zdravím a vítám u dnešního videa. Já bych vám dneska ráda ukázala, jaký letní novinky si pro nás připravila Nechtománie, co se týče teda letních barviček. Mně právě dorazily, už jsem si je teda stačila prohlídnout, už jsem je otevřela, aby jsme se tady nezdržovali tím strháváním víček a tak. A s váma bych si je tady teda dala dneska na vzorník, ale nejdřív vám je ukážu, jak teda vypadají v kalíškách. Začneme takhle od té nejsvětlejší, novinková barvička Macy. Takováhle krásná žlutá. Já vám to samozřejmě potom budu buď dělat prostřiha, anebo na konci to potom uvidíte na denním světle, aby ta barva byla vidět co nejvíc reálně. Ale Macy je teda takhle krásně žlutá. I vám možná tady potom nakonec dám porovnání třeba s jinýma barvičkama z Nechtománie, který mám v tom daném odstínu, abyste viděli, o kolik se liší. Další novinkou je barvička Pippa, což je oranžová, nebo taková oranžovo lososová, potom rouzí, takováhle krásná růžová, bombonková, barbínková. Další růžovka je barva Monika. Je taková růžová až skoro s kapkou fialový, se mi zdá. I ten foťák to pobírá docela tak, jak reálně vypadá. Potom barvička Naomi, což je fialová. Tu teda ten foťák úplně nepobírá, ta vypadá na foťáku spíš modrá, se mi zdá, ale opravdu je vyloženě fialová, pak uvidíte na tom denním světle. A jako poslední z novinek je barvička Karolína. Krásná, modrá. Takovouhle barvu jsem možná čekala, když jsem otevřela barvičku Tiffany, protože barvu Tiffany si většina z nás asi představí jako takovou typickou tyrkysovou, bych řekla, ale u Nechtománie je barvička Tiffany spíš trochu do zelena. A takovouhle možná jsem si ji představovala původně, když jsem si ji kupovala. Takže to je barva Karolína a nebudeme to nějak dlouho zdržovat a jdem si ty novinky spolu hodit rovnou na vzorník a já vám rovnou řeknu i moje první dojmy, jak se mi s těma barvičkama pracuje, ale na tom vzorníku je to takový dost zkreslený, protože s některýma barvičkama se mi na vzorníku dělá blbě, ale na nechtech potom reálných jsou úplně v pohodě. V některém předchozím videu jsem na vzorníku trošku zhejtila barvičku Elba, ale když jsem ji pak používala na reálný nechty, tak je úplně v pohodě a pracuje se s ní úplně normálně, jako se všema ostatníma. Jenom na tom vzorničku mi přišlo, že se strašně tak jako táhla. Nevím úplně, čím je to způsobený, ale každopádně aspoň uvidíte, jak ty barvičky teda se nanášejí a jak reálně vypadají. Začneme teda tou nejsvětlejší barvičkou Macy, žlutou. Já jsem si teda té barvičky na štětec nevzala moc, ale řekla bych, že je už teďkon vidět, že budou potřeba dvě vrstvičky, ale u tohohle typu barvičky bych ani neočekávala, že by stačila jenom jedna, i když možná, kdybych si třeba vzala víc, tak by na ten vzorník jedna stačila. Jsem nějaký zaflákaný, mám tam nějaký bordel, takže ty ostatní si pak ještě očistím. Tak a takhle zhruba vypadá teda ta první vrstvička. První vrstvičku mám vytvrzenou, rovnou se vrhneme teda na druhou. V té druhé už to bude určitě v pohodě. Nechtománie má ty barvičky krásně kvalitní, takže se nebojím toho, že ve dvou tenkých vrstvách by to nekrylo dostatečně. Většinou mi stačí i jenom jedna vrstvička, ale u těchto z těch světlouinkatých barev ty dvě tenký jsou fakt potřeba, ale myslím, že to absolutně vůbec ničemu nevadí. Takhle teda vypadá druhá vrstvička. Další barvičkou je teda barva Pippa. Tohle je strašně unikátní barva. Něco mezi růžovou, oranžovou, lososovou. Takovou ještě určitě nemám žádnou ani podobnou, ani jako od jiných značek. Ta je trošku hustější, se mi zdá. A můžete si možná všimnout, že i ta pigmentace je trošku lepší. Ale zase už je to trošku tmavší barvička, takže zase nic nečekaného. Teda barva Pippa v první vrstvě. Tady u téhle barvy druhá vrstva není úplně jako nutná, ale přesto jí tam dám jenom takovou tenoučkou. Takhle teda dvě vrstvičky dávám vytvrdit. No a když se mi to vytvrzuje, tak vám ukážu, jak ten štětec jenom otírám. Já používám full cover štětec,
A tyhle ty štětce se nedoporučuje čistit nějakým cleanerem nebo tak. Většinou jenom třeba topkoutem anebo jenom suchou buničinou. Já to takhle otírám do těch netřepivých ubrousků a ve většině případů to úplně stačí. Sice takhle tam maličko té barvy zbyde, ale absolutně to nemá efekt na tu další barvu, kterou budu používat. Jo, kdybych použila nejdřív třeba tu fialovou Naomi a potom používala barvu Macy, tak by to asi třeba trošku tu barvu ovlivnilo. Ale takhle je ten štětec dostatečně vyčištěný na to, abych ho nějak extra netrápila nějakým čištěním, ale zároveň, aby mi to neovlivnilo tu další barvu, kterou budu používat. A přesuneme se na barvu Rosy. Ještě taková docela častá otázka, kterou bych zmínila, je to, jestli ty barvy jsou potřeba míchat. Tak nejsou, Nechtománie má ty barvy tak kvalitní, že není potřeba je míchat, pigmenty se jim nedělej. Maximálně, kdyby vám třeba rok ležela v šuplíku, tak si myslím, že třeba by bylo potřeba s tím míchnout, ale myslím si, že když se jakoby nějakým způsobem používají a nebo prostě je nemáte tak dlouho, tak vůbec není potřeba s nima před každým použitím míchat, protože fakt jsou krásně pigmentovaný, ale zároveň se ty pigmenty prostě nedělí. Takhle vypadá první vrstva a u této růzí by druhá teoreticky. Koukám, že to mám nějaký přesvícený, myslím svítí sluníčko, tak to trošku stáhnu. Tak, tady by druhá vrstva teoreticky ani nebyla potřeba. Tak té růzí jsem teda dala jenom jednu vrstvu, druhá není potřeba a jdu na barvu Monika. Ta Rosy se mi nanášela úplně v pohodě, krásně, má úplně ideální konzistenci. A myslím si, že nejinak tomu bude právě i u barvy Monika. Ta je teda trošku hustější, když to takhle hrábnu tím štětcem, se mi zdá. No ale ta pigmentace, wow, to asi vidíte sami. Ono to má svůj důvod, proč já ty barvy z Nechtománie miluju úplně nejvíc, že jo. Takováhle krásná, sytá, růžová barvička. V kalíšku vypadala trošku i s kapkou fialový, ale je to čistě krásná, sytá, růžová. Jedna vrstva, dvě dávat nebudu, není to potřeba. Jdeme na další barvičku, to je barva Naomi. Kdybyste za mnou slyšeli nějaký hluk, tak se moc omlouvám. Kristýnka se mi zbudila, takže už je vzhůru, takže nejspíš bude dělat nějaký rámus. Ale myslím si, že už jste na to docela zvyklí tady, co? Naomi, krásná fialová barvička. Takhle pohrábnutí štětcem dovnitř se mi zdá taková středně hustá, ne úplně taková ta hustá. Nechtománie má některé ty barvy fakt jako hodně hustý. Ale tohle je taková střední, ne taková, aby úplně byla hodně řídká a potřebovala ty dvě vrstvičky. Myslím si, že i tady bude stačit jenom jedna, ale není to takovej ten úplně hustý typ, hustá konzistence. Tak, takhle vypadá jedna vrstvička a bude bohatě stačit. Myslím si, že druhá není nějak extra potřeba. Tak, jdeme na poslední barvičku Karolína. Tady jsem zvědavá na konzistenci, jaká bude. Omlouvám se za ten hluk ještě jednou. Tohle je trochu jedna z těch hustějších barviček, ale zase úplně nádherně pigmentovaná. Dávám úplně slabou vrstvu, to asi vidíte, že dávám fakt úplně slaboučkou vrstvičku a ta pigmentace tam prostě je. Tak, takhle to vypadá. Zase bohatě bude stačit jedna vrstvička. Krásná barva. Tak a tady už ty novinky můžeme vidět hezky pěkně pohromadě. Už na nich mám nahoře i top coat. A jsou teda krásný, řekla bych úplně nádherný letní výběr. Přijde mi, že ty barvičky nádherně vyplnily místa mezi těma odstínama, co už Nechtománie má, ale zároveň jsou zase fous jiný, než už mají. Takže úplně parádička. Ještě vám je samozřejmě ukážu na tom denním světle, jak jsem slíbila, a ukážu vám i, jak jsou podobný třeba některým barvám, co já mám ve sbírce. Ale co jsem vám ještě chtěla ukázat, já teď u každý barvy dělám to, že z druhé strany toho lízátka si dám do matu. Takže já ještě všechny teď otočím, abyste viděli, jak ty barvičky vypadají i v matu. Tady už teda je ta druhá strana. Normálně si na ten vzorníček prostě jenom zvnitřku na ten plast dám matmej top coat a to je všechno. Dám to vytvrdit. A hezky to ukáže, jak ta barvička potom bude vypadat, když se na ní dá matný top.
Holky moje teďkon poslední dobou ty matný hodně chtějí, takže takhle aspoň rovnou vidějí, jak ta daná barva, kterou si vybrali, bude vypadat v matu. No a co se týče těch podobností, tak já mám z Nechtomány akorát dvě žlutý, kromě teda týhle stý nový, a to je Elba a Taylor. Ještě asi bude potřeba to ukázat pak na denním světle, ať to fakt vidíte pořád, protože tady to dost zkresluje. Zkusím trošku stmavit ještě, jestli to bude vidět trošku líp. Tohle je Elba, tady je Taylor a v prostředku je právě nová Macy. Tak já to schválně nechám takhle stmavený, ať jsou ty rozdíly fakt trošku líp vidět, a dám vám sem prostřihy fotky po tom, jak ty barvy vypadají na denním světle vedle sebe. V barvě Pipa mám takovou podobnou akorát barvu Malibu. Malibu je tady, tohle je barvička Pipa a samozřejmě tam je rozdíl, to je vidět i tady. K barvě Rosie jsem našla podobný ve svojí sbírce Nicolette a Puerto Rico. Je to teda jakoby asi podobná škála barevná, ale ten odstín je zase úplně jiný. Nic podobnějšího té barvě Rosie ve sbírce nemám, což je jedině dobře. Tak barvička Monika mi přijde taková o fousek světlejší sestřička barvy Miami. Miami je tady, tohle je Monika. Tyhle jsou trošku podobný, trošku víc než ty předchozí, ale je tam pořád vidět rozdíl. Vy to asi fakt uvidíte pak až na tom denním světle, protože ta kamera ten rozdíl není úplně schopná pobrat. Ale je to taková světlejší verze od barvičky Miami. K barvě Naomi vůbec žádnou podobnou barvičku nemám, tak vám ji dám takhle aspoň v porovnání s barvou Bordeaux, ať vidíte trošku ten odstín. Tady Bordeaux, tady je nová Naomi. Ty samozřejmě nejsou podobný, ale jenom abyste viděli ten rozdíl. No a barvu Karolina se úplně nabízí právě ukázat vedle barvy Tiffany, ke který já jsem ji původně už přirovnávala na začátku. Barvička Tiffany tady je víc taková dozelená, ta Karolina je víc modrá. Tak a tady už jsou teda barvy na denním světle, na přímém denním světle, ne teda na sluníčku, ale na denním světle. Úplně nádherný letní výběr, já si myslím, že Nechtománie udělala úplně super výběr pro nás na léto. Moji favorité, asi úplně jako nečekaně, jsou ty růžový, Monika a Rosie, ale myslím si, že úplně pro všechny najdu ve svojí sbírce uplatnění, protože spousta holek mi teď rádo nosí právě tyhle výrazné barvičky. Ještě vám je na tom denním světle ukážu v matu, moc se omlouvám, Kristýnka mi do toho tady furt kecá a i v matu jsou ty barvy naprosto luxusní, krásný. Tak já už jsem se to tady všechno takhle naštelovala na vyfocení s citronem, s limetkou, ledík, protože jsou to letní novinky, tak si myslím, že se to perfektně hodí. A chtěla bych Nechtomány strašně moc poděkovat za tyhle ty novinky, za barvičky, abych vám je v tom videu tady mohla ukázat a představit. A já budu strašně moc ráda, když mi dáte vědět, která z těch novinek se vám líbí nejvíc, kterou si třeba pořídíte nebo o který přemýšlíte. Budu moc ráda, když mi v komentáři necháte i nějakého veselého letního smajlíka, když se vám bude chtít, pokud samozřejmě nekoukáte na počítači, protože tam to nejde tak úplně snadno jako na tom telefonu. Každopádně strašně moc děkuju, pokud jste to dokoukali až sem, a budu se na vás těšit příště u nějakého dalšího videa. Tak se mějte hezky. Ahoj.